proč vlastně dochází k tomu, že se outsourcuje ta nejsložitější část, která má největší přidanou hodnotu. A ty projekty jsou nejdelší, takže z toho důvodu se taky vlastně těžkopádně plánují a dost často jsou neúspěšné. A proč se ve státní správě neděje to, že by se outsourcovala správa sítě, podpora uživatelů, výměna toneru v tiskárnách a podobně, tyhle ty základní věci. A proč se vlastně nepřichází na cloud, což by uvolnilo ruce těm mým jako pár ajťákům, aby se mohli soustředit jenom na aplikace a na služby? Co si myslíš, že za tím stojí? Mm-hmm. No, u toho cloudu, tam, co jsem slyšel, tak jsou problémy v tom, jak jsem říkal, že jsou ty peníze rozděleny na jednotlivé hromádky, tak oni třeba dostanou dotaci na pořízení datového centra, takže nějaká evropská dotace jim poskytne celkem dost jako velké peníze na to, aby si mohli postavit vlastně datové centrum. Ale vlastně není tady žádný jako... A ten cloud by museli platit z provozních peněz. Takže to se jim jako neoplatí, ekonomicky neoplatí. A pak je podle mě jakoby strach o to, jako že to dělali od 90. let, ty lidi jako jsou tam často dlouhodobě, nerozumí těm cloudovým technologiím, nevím, jestli rozumět chtějí, ale pokud by asi chtěli, tak je problém jako dostat se na to školení nějaké, aby vlastně jim to někdo vysvětlil, jak to funguje, ale když oni tomu nerozumí, tak se toho bojí. To vidím jako ty dva hlavní problémy, proč to jako není, nefunguje tak, jak by mělo. Nebo jak to funguje třeba v tom celkem sektoru. Promiň, že jestli tomu správně rozumím, tak problém je ten, že ty projekty řeší lidi, co tomu vlastně nerozumí. Teď vím, že to přeháním, ale pokud se do těch lidí neinvestuje, alespoň v tom školení, nebavím se teďka o platech, já vím, že to je ožehavý téma, ale pokud se neinvestuje alespoň do školení a to, aby jsme to dělali, když zadáváme projekt teď, tak chceme, aby byl moderní aspoň teď, i když ho implementujeme za 6 let, možná za 10 let. Ale když ho plánujeme teď a plánujeme ho tak, jak by se to dělalo před 5 nebo 10 lety, tak to je prostě odsouzen k neúspěchu. Ne, že by ty lidi tomu nerozuměli, oni jsou třeba jako schopní, jo, ale už neznají ty nejnovější přístupy k tomu a dělají to tak, jak se to naučili, jak jim to funguje a už nemají třeba úplně motivaci zkoušet něco nového, protože zkoušet něco nového je vždycky nějakým způsobem rizikové a mohl by jim to někdo, pak by se jim to mohlo obrátit proti ním. Ale samozřejmě ty motivace můžou být různé u různých institucí a u různých lidí, to nedokážu úplně říct. OK, děkuju za odpověď. Michale? Michale, Bláho, neslyšíme? Stále vás neslyšíme, tak buď teda napíšte otázku do chatu. Mluvili jste na mě, já se omlouvám, mě teďka vypadlo na chvilku. Už zase hlásil, tak teď vás slyšíme. Skvěle, perfektní. Já jen jsem chtěl doplnit tu předchozí diskuzi, ten důvod, proč tyhle ty složitější věci se nedělají, tak je vlastně strašně jednoduchý. Ty lidi na to nemají žádnou časovou kapacitu. Jo, vy jste to zmiňoval v té prezentaci, lidí ve státní správě je tak strašně málo, že sotva zvládne udržovat systémy v provozu, natož je rozvíjet nebo se o ně nějak oběj starat. Proto je tak obrovský vendor lock, protože často skutečné znalosti těch systémů má více dodavatel než ten samotný. Já tady vidím další, že se hlásí, ale pardon, teď nevidím, kdo, tak pokud se hlásíte, tak pardon, už vidím. Vladimír. Vaďo Kvíček, dobrý den. Já bych ještě chtěl reagovat na tu otázku k tomu cloudu, protože se vlastně stát nehrne do cloudu, tak ono je to i tím, že je tam okolo toho hrozně velký legislativní nepořádek, bych skoro řekl, že my jako stát, že jo, tak můžeme používat některé cloudy za předpokladu, že propadly nějakou rešerší bezpečnostní, že jo, ministerstva vnitra. Tam se z toho udělal obří katalog, nekatalog, protože vlastně z informačního systému o těch informačních systémech nebo o cloudech, ten katalog cloud computingu, tak je vlastně excelovská tabulka obrovská a do toho, aby
aby jako člověk, který tomu technicky rozumí, se nakonec ještě musel jako zorientovat ve všem tomhle balastu okolo, tak to se do toho se nikomu nechce nikdy. Děkuji za komentář. Má někdo další nějakou připomínku nebo dotaz, svoji zkušenost? Ano? Já se ještě zeptám, tam jak jsem na začátku prezentace hovořil o té decentralizaci státu, tak historicky ale vznikly určitý státní podniky, že tam bylo, co to bylo, CEMDIS, že on, CPCSS nebo něco takového. A tak to byly takové náznaky, nějaký snahy, aby se vlastně některé ty činnosti prostě centralizovaly. Určitě ty podniky existují a poskytují vlastně služby tomu svému rezortu obvykle. Takže to máme tady tři státní podniky v současné době, kteří vždycky jako poskytují rezortní služby, tam nějaká centralizace jakoby funguje a dává smysl, ale třeba ministerstva nebo jiné úřady, které státní podniky nemají, tak vlastně ty služby, které poskytují tady státní podniky, tak než nemůžou využívat, ale je to hodně komplikované. Ano, Michale? Já tohle jenom doplním, ono to není možné příliš ze zákona, protože v tuto chvíli je zakázaná takzvaná horizontální spolupráce. To znamená, že to, co se děje teďka, ať už je to NAKIT, státní pokrna a podobně, tak oni 80%, minimálně 80% služeb obratu musí poskytovat své jakoby mateřské organizaci, to znamená tomu nadřízenému rezortu. Jedna z věcí, která se teďka snad změní, musím to zaťukat v rámci přípravy DI, a vzniku vlastně digitální informační agentury, tak je naší ambicí změnit právě i zákon o zadávání veřejných zakázek tak, aby horizontální spolupráce byla možná. A potom bude mnohem snadnější, aby vznikaly specializované útvary v rámci státní správy, já nevím, třeba kompetenční centrum NASAP nebo typicky cloudové služby, které bude mnohem snadnější si objednávat napříč státní správou, a právě vytvářet centralizované sdílené služby tak, aby každý úřad nemusel soutěžit pořád dokola to samý, aby každý nemusel řešit znova exchange, maily a podobné věci, ale mohl to vlastně poměrně jednoduchým způsobem získat od nějakého specializovaného organizace v rámci státní správy. Děkuji za doplnění. Pan Martin se hlásí. Dobrý den. Já se pokusím možná trošičku vyvážit tu depresi tady z toho, protože spousta věcí jde. Když začnu od konce to, co říkal teď Michal Bláha, horizontální spolupráce je možná. Třeba náš informační systém technologické agentury využívá pro svoje programy Ministerstvo zemědělství právě na základě smlouvy o horizontální spolupráci. Stejně tak jako vývoj, agilní vývoj softwaru, je možný, je to sice komplikovaný, evidentně asi jsme první, kdo tuhle cestu jako vyzkoušel, myslím tu kombinaci ne agilní vývoj ve státní správě, ale tu kombinaci s tím přístupem podle zákona o veřejných zakázkách, který jsme použili, ale jako jde to. Stejně tak jako je možný, a tam bych řekl, že ale to je jako největší možná úskalí, kde se nám třeba zatím nepodařilo nalézt nějakou cestu, a to je najít vlastně jako lidi, kteří jsou schopní a ochotní pracovat pro stát. A to si myslím, že je fakt problém. A často to není ani o těch penězích, jak jsem psal v jednom komentáři, který tady byl přečtený teda, no, protože to je fakt o tom, že ta pozice práce vlastně pro stát je i velmi proaktivně jako dehonestovaná. A často ty lidi prostě jako z principu nechtějí pracovat pro stát. A to si myslím, že je fakt problém, protože nakonec vlastně, když je šikovný šéf, tak i nějaký ty peníze jako vydindá, i když tam jsou nějaký limity, ale třeba pro studenty, tak jak to je v té Británii nebo i jinde, teda, kde vlastně stát je pro ty mladí lidi jako primární, tak i my u nás vlastně máme jako tak, že počítáme s tím, že vezmeme lidi ze školy, holty 4 roky do nich něco nabušíme, oni nám něco vrátí a do 4 let vlastně odejdou. Fajn, dobře, možná i to je jako role státu. Tam těch peněz třeba za stolik potřeba není, no ale jako ta ochota pracovat není.
Já jsem říkal na začátku, že já jsem ty věci hodně zjednodušoval z toho úřady, kde to IT jako funguje agilně, jsou jakoby úřady, to jako nevypadá takhle depresivně, jak jsem tady možná naznačil pro některé posluchače, ale já jsem právě to se opravdu snažil se dívat na ten stav jako průřezově, a jako když tři úřady třeba dokážou něco dělat agilně, tak super, ale máme tady pak dalších 300, kteří to nedokážou. Michale? A zase, abych navázal na pozitivní zprávy, tenhle problém vlastně se studentama nebo vůbec vstupem do státní správy, ať už jsou to tabulky, ať už jsou to bariéry vstupu vlastně do státní správy, které jsou poměrně veliké, tak současná vláda si uvědomuje. My jsme, když budu mluvit za Hlídač státu, za Česko Digital a ostatní neziskové organizace, my jsme současné vládě dávali poměrně hodně velký feedback v této věci v rámci Společně a digitálně, a připravuje se dvojí novela zákona o státní službě. Jedný se říká malá, to je ta, která je teďka v parlamentu a víceméně ruší náměstky, respektive všechny stanovuje politický, a ještě pár dalších změn, mimo jiné snadnější vstup do státní správy. A v té druhé novele, která následuje, která má být větší, tak právě by mělo být uzákoněný mimo jiné třeba fast track, mimo jiné možnost vlastně střídat různé pozice v rámci státní správy mnohem rychleji pro studenty, v rámci vlastně zvyšování kvalifikace, v rámci poznávání různých profesí a různých rezortů. Takže myslím si, a v tom musím říct, že jsem zatím docela optimista, zdá se mi, že současná vláda si tenhle problém uvědomuje a bude ho chtít i legislativně pořešit. Tak se na to jde. Já bych se doplnil, prostě ta práce pro stát je opravdu zajímavá, jo. Nemusíte přemýšlet nad tím, jestli to, co děláte, jako má smysl, protože to obvykle ta práce třeba se uděláte opravdu, jako se dostanete k projektům, které byste se v soukromé sféře třeba nikdy nedostali, nebo až po několika letech, a ta práce má, jako, jak to říct, dosah, jo. Že třeba to, co uděláte, tak bude opravdu používat miliony lidí a zlepšíte život, ne možná milionům lidí, ale třeba desítkám tisíc, nebo něco vylepšíte, nějakou drobnost, a pak tu práci jako vidíte, což třeba v tom soukromém sektoru ne vždy úplně tak funguje. Takže jako ta práce je krásná, jenom si myslím, že ty podmínky, jak jsou teď nastavené, tak tomu neodpovídají, jak by to mohlo fungovat, a prostě aby ty studenti měli třeba zájem do toho pro ten stát pracovat, anebo i třeba jako možnost přijímat lidi z praxí, kteří už třeba právě, a tak to funguje v Americe mimochodem, kde lidi pracují třeba pro nějaký korporát a ve 30 se rozhodnou, že vlastně si už vydělali dostatek peněz a chtějí tomu státu něco vrátit, tak pak ty zkušenosti přináší zpátky, tak ten stát k tomu, aby tohle mohlo fungovat, minimálně musí nastavit ty podmínky. A to je, myslím, jako to důležité poselství z téhle prezentace. Hlásí se Kubíček, Vladimír, pardon, Vladimír? Ano, ano, naprostý souhlas. Ideální totiž je mít sídlo někde u čvutu, u fitu, jo. A tam ono to souvisí i s tou trošku lehce tady v komentářích nakousnutou tematikou HR, jako vyloženě se starat i o ten nábor, hodně, hodně na to dbát, a to jako současný, já nechci nikoho jako urážet, ale současný HR na státních organizacích na tom bude podobně asi jako to IT. Jo, někde to bude lepší, někde horší, ale primárně jim o to nejde, jako o to sehnat ty kvalitní lidi a třeba vydindat někde na kofitu stánek, že jo, kde si můžu prezentovat to, co ty studenty láká, že jo, lákají je nový technologie, a v tom státu jsme schopni je k tomu vlastně rovnou pustit, a my to hrozně očekávají, to je hrozně ocení, protože se skillnou dostanou tu prax, kterou potom můžou platit někde jinde. No. Takže to je cesta. Lukáš se hlásí. Hezký den, Lukáš Trnka z Nakitu. Já bych jenom zareagoval na tu pozitivní notu. Spousta úředníků dělá prostě skvělou práci a fakt se jako snaží a jako z ničeho vyrobí jako prakticky nemožný výsledek. Jo. Jenom,
jenom to, co prostě to brzdí. A to mě třeba zajímá zkušenosti kolegy Martina Bunčeka. Jo. Tam jako ve finále jako nerozhoduje naše rozhodnutí, naše analýze, ale rozhoduje prostě NKU. Jo. NKU má prostě názor. A to vůbec nezajímá, jestli jsem to jako myslel dobře, nebo jsem to nemyslel dobře. Prostě absolutně rigidní, úzký pohled podle zákona, podle předpisů, nebo ne, a hotovo. A je úplně prostě jedno, jaký byl záměr. Ale nicméně ta pointa je ta, že mraky lidí odvádí ve státní správě skvělou práci. Nebude jich většina, ale jejich mnoho. Děkuju. Já taky občas, když jako mluvím s těma lidma, tak mě překvapuje, jakoby třeba po letech, co na tom úřadu fungují, tak stále mají jako představu, kam to posouvat dál, mají tu motivaci dělat ty věci, ale bohužel jako nestačí, když je tam pár zapálených lidí, to musí být buď zapálení úplně všichni, a nebo právě ty podmínky nastavené tak, že i když tam budou ty průměrní lidi z trhu, tak to bude fungovat nějakým průměrným způsobem. Ono se říká o těch pochodních, že prostě jako stačí zapálit pochodeň a z pochodně se dělají ohně, ale ve státní správě, veřejné správě je často vidět, že ty pochodně zasínají, ale jsou tam a je to dobře. Má reakci na co se ptal Lukáš? Jo. Já jenom, že ono skutečně to je tak s tím NKU a s těma kontrolorama, jo, že ty to ve finále jako dost ovlivňujou, ale chce to vlastně mít tu odvahu. No, já když jsem před 12 lety šel do státní správy z biznisu, tak musím říct, že po těch 12 letech tak nějaký stres z rizika tak mi opravdu jako nechybí, protože ho je dost. Teď zrovna dneska nám přišlo rozhodnutí ÚOHSu, že jsme porušili zákon v nějaký zakázce na vzdělávání, jo, kde jsme teda si dovolili trošičku diskriminace, aby jsme dostali jako kvalitní nabídky. A jako dobře, no, tak jasně. Může někdo pak to někde vytáhnout a asi mě odvolají, mě o to nejde teda, o tu funkci, takže asi tohle by třeba spoustu jako jiných lidí odradilo od toho jít do toho dál, že jo? Protože je fakt, že vlastně i když jsem to četl, to už je mimochodem druhý teda usnesení ÚOHSu, že jsme porušili zákon, když to člověk jako čte to usnesení, tak ono to je jako fakt drsný, že jo? Že jste porušili zákon. A já vlastně jsem si pak osobně říkal, jako já chápu vlastně většinu těch lidí, kteří na těch úřadech sedí v těch rolích, jako já, kteří to podepisují, to vyhlášení a pak ty smlouvy, který když jim tohle jednou přijde, anebo ta jedna kontrola z NKU, tak si pak řeknou, co já budu blbnout, jako udělám to, jak to dělají ostatní, ono vlastně to je jedno. Děkuju moc za reakci a naprosto souhlasím a často je to o osobní zodpovědnosti těch konkrétních lidí na těch konkrétních pozicích. Děkuju. Vladimír? Já bych měl, a to možná už asi bude na závěr, jak to tak vypadá, měl takovou jako funny story ze své historické zkušenosti se státní správou, protože jsem jí dlouhá léta zaměstnaný, tak jsme nakupovali. Jelikož sídlíme u ČVUTu, tak jsme nakupovali dlouho veškerou techniku, notebooky a tak dále od B2C, protože tam má sídlo, má levnější ceny než Alzáter. Pak přišla kontrola z ministerstva financí a řekla, to nemůžete tahle napřímo, to už jako, to je moc, to jste nad limit. To musíte udělat rámcovku, tak nám poradili, tak jsme udělali rámcovku na 8 milionů. A hádejte, kdo nám, jako, nebo tahle dynamický nákupní systém, tam se přihlašuje firem Halda. A dopadlo to tak, že veškeré naše poptávky za poslední 4 roky vyhrála firma B20, protože má prostě nejlepší ceny. Jako konec. Vůbec bychom tuhle taškařice nemuseli dělat. A kdybychom to dělali napřímo jako předtím, prostě na základě toho, že si jako důvěřujeme a víme o tom, o té firmě a ten občan potom nám důvěřuje, že my to dobře nakupujeme, děláme to, jako kdybychom to nakupovali za svý, tak prostě tyhle ty legislativní řeknu, překážky nemusí vůbec být, no. Jako děláme to teď podle zákona a děláme to ale jako efektivně úplně špatně. Nevím, jestli jsem se vyjádřil dobře teda, ale tohle mě hrozně věcí v hlavě. To je to, co jsem popisoval, možná i v té prezentaci, že často prostě
mnohem levnější, efektivnější, rychlejší a všechno by bylo prostě zajít do nejbližšího obchodu, který máte. Pravdě by v tom zákoně třeba bylo nakoupit to z nejbližšího obchodu. Tak bychom ušetřili obrovské množství času a energie a dostali stejně kvalitní, nejli kvalitnější produkt. Já jsem mohla, jestli byste mohli poslední otázku nebo doplnění a už bychom to ukončili, už přitahujeme 21 minut. Díky. Já jenom možná, jestli můžu reakci, když nikdo jiný nemá, teda jenom tady na to, co říkal Vláďa, teda, tak zase ono některé věci dávají smysl, jo, ten zákon není jen tak pro srandu králíkům a je potřeba si uvědomit, že vlastně jako my jako státní úředníci rozhodujeme o veřejných penězích, které nejsou naše. A jako některé ty pravidla dávají smysl. Ano, někde je nějaká hranice, takže aby to nevypadalo, že vlastně jako to může pak fungovat, jako občané, věřte nám, ve státě budou všichni prostě strašně důvěryhodní a budou nakupovat vlastně jenom to, co je opravdu potřeba. Jo? Takže nějaký pravidla prostě musí být, to zase jako chci říct, protože to je o té odpovědnosti, jo. Zatímco ten člověk ve firmě tak většinou vlastně jako spotřebovává, utrácí peníze, který si vydělal, a ten majitel, jsou to jeho peníze. Naše ty peníze nejsou, to jsou peníze vlastně jako nás všech a ta odpovědnost by tam měla být nějak jako vidět. Teda no. Tak to je jenom taková mírná korekce toho, co říkal Vláďa. Tak já vám děkuji za všechny komentáře, které tady zazněly. Tady v chatu se objevil můj e-mail, takže pokud mě chcete kontaktovat, tak mě třeba najdete na Twitteru nebo na tom e-mailu, který tam byl uvedený. A pokud máte zájem o nějaké další informace, nebo třeba chcete pracovat pro státní sféru a chcete doporučit nějaké úřady, kde to funguje dobře, tak vám můžu dát info.